Tak ahoj, jsme zpět. Už tady mám připojeného Davida Grudla. Čau. Super, funguje to. A David si připravil něco o novém PHP 8 a o Neto frameworku. Můžeš to uvést sám, o čem, co vlastně bude cílem? Jasně, já se uvedu. Takže jdeme na to. PHP 8, pokud se neobjeví nějaký problém, tak by se měl objevit už za necelý měsíc, měl by být stable verzem. Samozřejmě chvilku bude trvat, než se to rozšíří na hostingy, ale je to verze, která jako, z které jsem opravdu nadšený. Těch novinek je tam jednak obrovská spousta, ale především to jsou věci, které jsou opravdu zásadní. Ten jazyk se posunul způsobem, když se mi to opravdu líbí a jsem strašně rád, co se teďka s tím PHPčkem děje. A je tam několik věcí, o kterých by se dalo říct, že jsou to takzvané game changery, který nemusí být třeba úplně na první pohled zřejmé, co to je. A já bych s váma teďka zkusil projít úplně všechny novinky, které tam jsou, což se jako reálně nedá. Ale já o tom, vlastně chtěl bych teďka během pár dnů o tom vypublikovat několik článků, protože to dokonce není ani jeden článek. Takže věci, které jenom proletím, tak tam budou rozebrány trošku postupně. A potom ještě nakonec, jestli nezapomenu, tak ještě bych ukázal jednu takovou zajímavost. Takže pojďme na to. Já bych začal od věcí, které se týkají přímo toho jazyka, takže nějaký jazykový věci. Začneme od úplných kravinek, od úplných drobností. Pokud uvádíte parametry funkcí, můžete tam dát tu trailing čárku, takže to bylo poslední místo, kde se nemohla dávat trailing čárka, teďka už jde. Já to pak ještě zmíním v nějakých dalších věcech, jak to s tím bude souviset. Takže trailing čárka může fungovat. Další věc je, že se z throw, z vyhození výjimky, stal výraz. A jako výraz to můžete vlastně použít například v tomto typu operátor. On možná si říká, jako k čemu je to dobrý, ale ono to je to takový syntaktik sugar, dokáže se tím zjednodušit určitý zápis. Jo. Typický příklad v reálu je, že máte metodu, která vám vrací int, ale to this ID může být třeba i null. A vy vlastně tu chybu úplně ošetřovat nechcete, protože prostě když tam je null, tak to get ID je správně, že to vyhodí výjimku, třeba protože to uživatel volal v době, kdy ten objekt ještě nebyl v platném stavu a tak dále. Ale když to vletí type error, tak všichni budou si stěžovat a říkat, hele, to je chyba toho softwaru, to nemůže vyhazovat type error. A vy si tady jednoduše tímto způsobem to třeba přiděláte na svůj vlastní výjimku. Existují věci, kde nelze nic jiného než jeden výraz použít. Takovým příkladem je třeba právě zkrácený zápis closury, kde vlastně můžete použít jenom jeden výraz a tudíž tam nešlo vlastně vyhazovat výjimku. V tuhle tu chvíli už to jde udělat, protože můžete napsat tímhle tím způsobem. Teď si třeba říkáte, jako k čemu je taková funkce, která jenom vyhodí výjimku. Jako samozřejmě jsou případy, když si to hodí, chcete ji někam poslat, aby ve chvíli, až bude spuštěná, tak vám vyhodila nějakou výjimku. Jiný příklad, jo, toto určitě konstrukce, kterou jste milionkrát někdy něco podobného napsali. Prostě ověříte, že existuje nějaká proměna, pokud nevyhodíte výjimku. Teď to lze zkrátit vlastně do téhleté podoby. Jo, takže stačí vám otazník a vyhazujete tu výjimku. Potom ještě si ukážeme věc, která se jmenuje Match Expressions a tam taky lze právě tohleto vyhození výjimky použít. Takže co to jsou ty Match Expressions? Vypadá to takhle. Takhle se to zapíše. A je to v podstatě to též, co ten switch, který tomu předchází. Čím se to liší? Tak switch je konstrukce, která má svoje zásadní nevýhody. První je to, že musíte implicitně uvádět break. To byla obrovská chyba, že break se musí uvádět implicitně. Kdyby to bylo obráceně, že break se provádí automaticky a jenom když chcete, aby tam break nebyl, tak napíšete continue, tak by to bylo mnohem lepší rozhodnutí. Druhá nevýhoda u switche je, že switch porovnává pomocí dvou rovnítek. Jo? Není tam to trojrovnítkové porovnání, ale je tam dvourovnítkové. To znamená, že tam docházelo
problémům, třeba když se porovnával řetězec s číslem, mohl se to chovat úplně jak než jste chtěl. Což mimochodem je taky věc, která se chvilku dostaneme, která se mění v PHP 8, a to je právě porovnávání, takové nesmyslné porovnávání čísel a řetězců, které tam dřív bylo. Další věc je, že ten switch, a to už je taková moje trošku jako estetická ujetost, je, že vlastně ten kód, který se tady vykonává, je odsazen o dvě odsazení a mě to vždycky jako strašně iritovalo. No a najednou je tady match, který to celý nahradí do výrazně kratší syntaxe. Zaprvé nejsou tady žádný breaky, protože hodnotou je vždycky ten výraz. Což mimochodem lze právě využít k tomu, jak jsem před chvíli říkal, k tomu vyhození výjimky, že tam vlastně můžete takhle vyhodit výjimku. Jo? Pokud někdo použije hodnotu default nebo nějakou jinou hodnotu, tak se vyhodí výjimka. Další rozdíl oproti switchi je, že se to vyhodnocuje teda těmi třemi rovnítky. Takže to je to, co obvykle chce, aby fungovalo, protože ten posun k tomu striktnímu chování, který tady započal někdy u PHP 7, tak v podstatě funguje velmi výborně a je potřeba, aby byl použit v těchto jazykových konstrukcích. Dále, pokud by tady chyběl default a hodnota by nebyla nalezena, tak to automaticky vyhazuje výjimku, tedy ten unhandled match error exception. Jak vidíte, můžete používat i více výrazů, více hodnot, ale lze tam používat i výrazy. Jo? Není to omezeno jenom přesně na hodnoty, můžete tam používat proměnné a tak. Úplně stejně jako v případě toho switche. Co se týče výkonnosti, tak switch, pokud používáte opt-out cache, tak je optimalizován, takže nefunguje jako hloupý if, který zkouší všechny možnosti, ale je tam nějaká optimalizace. U toho meče je to vlastně stejné. Jo? Takže při použití opt-out cache je ten meč i switch stejně rychlej. V případě bez toho opt-out cache mám pocit, že ten meč je rychlejší, že tam ta optimalizace už je přímo v samotném PHPčku. Takže toto je další taková konstrukce, která si myslím, že najde uplatnění, že v mnoha případech nahradí switch. Předpokládám, že se časem stane to, že tady nebude muset být jenom výraz, ale že se tady zapíše do složených závěrů třeba dva nějaké výrazy. A tím se vlastně ten switch nahradí v podstatě kompletně. Něco podobného bych typoval, že se stane i u těch jednoduchých funkcí fn. Tak. A teďka se dostáváme k věci, která je z mýho pohledu ten první game changer. A to jsou pojmenované argumenty. Pojmenované argumenty totiž řeší fakt jako velký počet situací. A vlastně docela dost změní to, jak asi budeme chápat a přistupovat k PHPčku. Já vám řeknu, toto je kód přímo z nete a tohle je metoda setCookie, kterou já už se delší dobu snažím nějak přerefakturovat a tak, protože v okamžiku, když se začaly objevovat další flagy jako HTTP only, SemSite a tak dále, tak najednou tady máte metodu, která má strašně moc parametrů a obvykle chcete třeba ovlivnit jenom ten poslední, ten jako name value a ten poslední parametr. Takže potřebujete na to udělat nějaký úplně nový API. Jedna z možností byla jít způsobem, jako jede přímo set cookie, který je PHPčkový, to znamená, že se přidává pole a v tom pole jsou jednotlivé klíče. To je strašně nepříjemný z toho důvodu, že vám nefunguje našeptávání. Teďka určitý názvy, jako HTTP only, je tam to O velký, je to malý, same site, je tady velký, je tady malý. Nemáte úplně jistotu. Není dobrý, prostě není příjemný tyhle ty pole používat. Druhá možnost je na to vyrobit objekt. Ale tím by se vlastně použití toho set cookie mohlo taky docela zesložitit. Jo? Takže vy byste museli na to udělat nový API, vymyslet na to novou třídu a vlastně kvůli jedné metodě musíte skutečně jako vytvářet úplně nový struktury. Najednou já jsem rád, že jsem to nějak nevyřešil, protože se objevily pojmenované argumenty a ten pojmenovaný argument se zapisuje tímhle tím způsobem, takže já uvedu ty první dva povinné parametry, co tady jsou a myslím, že i ten time je tam, ten má myslím taky nějakou výchozí hodnotu, jo? A nebo něco takového. Teďka tady nechci kecat. No, myslím, že tam je nějaká výchozí hodnota. A já tady můžu prostě hodit si ten třetí parametr. Ten zápis trošku připomíná JavaScript, že to napíšete přímo jako to slovo a dvojtečku. Neuvádí se tam ten
dolar, protože s tím dolarem už by to znamenalo něco jiného. Jo? To už bylo vlastně použití přímo té proměny. To, což je, tenhle ten zápis je mimochodem strašně pěkný, protože bych si i tipl, že on se začne možná trošku někde používat častěji. Protože v PHP nám do dneška chybí zápis objektového literálu. A já si pak dovedu představit, že pro ten objektový literál se použije prostě přesně něco takového, že vlastně se třeba naučí něco jako std class, že to bude mít konstruktor a budete moct nějakým způsobem ten literár velmi jednoduše vytvořit. Takže toto je věc, která nám řeší fakt jako zásadní věc, jak přestrukturalizovat metodu, která má hodně argumentů, jednoduchým způsobem a není potřeba vytvářet nové třídy a nové API. Zároveň s tím jde ale jeden problém, na který asi jsme doteďka nepotřebovali přemýšlet. A to je, jak máte pojmenované proměny. Protože název, nebo přesně parametru. Protože název parametru je dneska vlastně součástí veřejného API. A jednak vstupuje do toho dědičnost, jak funguje dědičnost v případě pojmenovaných parametrů. A stejně tak je, vůbec by byla zachována kompatibilita, tak já nemůžu třeba teďka zmínit jednoduše, nemůžu udělat jednoduše tuhletu změnu, protože už je to BC break, protože někdo mohl ten parametr používat. Z toho důvodu, vlastně když ty pojmenované parametry vznikly, tak jsem začal postupně procházet zdrojáky nete a hledat všechny případné nevhodně pojmenované parametry. Dával jsem jim lepší jména právě proto, aby byly lépe použitelné pro tady ty argument. Další věc, kterou tu strašně pěkně řeší, tak jsou takzvaný boolové parametry, které jsou strašně debilní v tom, že když zavoláte prostě nějakou funkci, která něco dělá a objeví se tam něco jako true, false, tak fakt jako naprosto nikdo netuší, co to dělá. Ve chvíli, kdy já tady ten parametr můžu tímto způsobem napsat, a to je jenom třeba z důvodu, že stejně uvedu všechny, jo? Ale jenom prostě, aby to bylo čitelnější, tak se to posouvá někam jinam. A já si zase dobře představit, že bude prostě existovat nějaké pravidlo, třeba do toho, jak se jmenuje ten nástroj, jak vám upravuje coding standard, něco takového, který bude dělat to, že u všech boolových parametrů doplní název toho parametru, aby se ten kód prostě jednodušeji a lépe četl. Zajímavý je, co to dělá z Variadix. Protože vlastně vy, když takhle přijímáte parametry, tak můžete najednou tam poslat i řetězcové klíče. Jo, to dřív nešlo. Před brzy 800 vždycky dostali pole. Pole číslovných hodnot od 0 do N. Teďka už tam můžou být klíče. Mění se tím trošku to chování, jak to vlastně novinka je, že vy i tady s tím spread operátorem můžete použít pole, které obsahuje klíče, to dřív nešlo. A je to právě proto, abyste mohli vlastně emulovat poslání těch pojmenovaných parametrů tím, že uděláte něco takového. Jak to funguje, jaká je tam logika, jak to funguje třeba, když máte parametry, jejichž jména jsou uvedeny, potom nějaký variadix a tak. To je docela takový triky, myslím, že nemá smysl tady vysvětlovat, nechám to až do toho článku. Ještě zmíním jeden pěkný důsledek, který to má, a to je v souvislosti s důležitou metodou link, presenteru, které můžete, kromě toho, že jí dáte ten destination, tak tam můžete přidávat parametry jako jednotlivé hodnoty, ale v případě, že chcete přidat pojmenovaný parametr, třeba pojmenu page, tak v tu chvíli je to potřeba přidat jako pole. To byla věc, kterou doteďka vlastně nešlo napsat jednoduše, jakou má deklaraci ta funkce, protože jednak to mohla brát argumenty, nebo na začátku mohla brát ty argumenty jako pole. Ale teď tady existuje vlastně řešení a to je, že to pole, ta podpora pole se může klidně do budoucna postupně jako deprecatenout a nahradit ty právě tímhletím variadix způsobem, kde se dá ta signatura už napsat jednoduše, takže tady dáte to tečka, tečka, args. Jo, takže už tady není dilema z hlediska třeba návrhu té funkce, jestli používat jednotlivý proměnný nebo pole, protože právě ty pojmenovaný proměnný to perfektně řeší. Tak, takže name argument jsou asi větší bomba, než se může na první pohled zdát. No, pak je tady jedna věc, která mě trošku
trošku překvapila. Oho, mě se tady rozbil ten kód. Dobře, tak já to tady dopíšu. Jde o věc, kterou jsem implementoval na začátku roku do Laté. A to je možnost používat tady ty null safe operátory. To znamená, vy můžete v jakýmkoliv místě toho řetězce použít otazník. A v tu chvíli ten řetězec dál pokračuje pouze v případě, že ta hodnota není nál. Jo? Což se nedalo zapsat úplně jednoduše, jo? Aby se to skutečně vyhodnocovalo postupně. Tak tenhle ten zápis znamená v podstatě něco takového. Jo? Pokud existuje user a zároveň user adres a tak dále, takže to rozvinutí bez nějakých pomocných proměnných mnohdy nebylo úplně jednoduché. Já když jsem to implementoval do Laté, což bylo někdy v březnu tohoto roku nebo tak nějak, tak jsem absolutně netušil, že tahle ta věc se objeví v PHP. Jednak jsem rád, že jsme použili úplně stejnou syntax, takže v tom Latéčku to může fungovat vlastně i pro starší verze než je 8. Další věc je, že kdybych věděl, že to v tom PHP 8 se bude, tak to do toho Latéčka nedávám, protože s tím bylo strašně mrtě práce. To byla fakt jako ojebávka. Takže když jsem viděl, že to tam je, tak jsem si říkal, OK, to jsem dělat nemusel. Je tam jedna věc, která nefunguje v PHP. A to je, když použijete, no já můžu použít items, dvojka, otazník, ale nejde to obráceně. Nemůžu, pokud je item snál, tak nevybírej prvek 2. Jo? Pokud to pole místo pole tam nal, tak neber pole 2. Ten důvod je jednoduchý, že se to dá takhle zaměnit s ternárním operátorem. A tady v tuhle tu chvíli není jasný, jestli je to začátek ternárního operátoru, nebo který bude někde pokračovat, což může být za hodně dlouho, nebo jestli je to fakt myslel jako tady ten null safe operátor. Což je úplně přesně stejná věc, na kterou jsem narazil i v případě Latéčka, ale u Latéčka jsem si říkal, že to nějak vyřeším v další verzi, ale když vidím, že ani jako PHP nativně to neřeší, tak aspoň to bude jako dobrý rozhodnutí, že jsem to neřešil a už to řešit nebudu. Takže Laté v tomto případě trošku přiběhlo PHP. Už to historicky jednou bylo, jestli si pamatujete, tak když se ještě PHP psal otrocky array, tak v Laté se dali používat už tady tyhle ty hranatý závorky. Tak co tu máme dál? Další věcí je takzvaný promožování konstruktor property. Ano, říkáme tomu promožování, to je dnes takové moderní slovo. A v podstatě je to úplně jenom čistě syntaktická záležitost, kdy můžete věc, kterou píšeme dnes a denně, to znamená přes konstruktor přidáváme závislosti, což je alfa omega programování z dependency injection, tak deklaraci těch proměnných a to stejný, když napíšete jako parametry konstruktoru a to stejný potom přiřazujete, tak můžete zkrátit tady tímhletím způsobem. Tak všimněte si, že můžete tady dát tu závěrečnou čárku. Samozřejmě je možné používat i další proměnné, to znamená klidně tady může být proměna a jo, lze to kombinovat s dalšíma proměnníma a můžete samozřejmě něco dalšího provádět tady v tom konstruktoru. Takže není to jenom omezeno na přidání těch proměnných, ale to takový syntaktický šuber. Pochopitelně z toho vyvstává jedna věc, že ve chvíli, kdy se jedna věc dá zapisovat dvěma způsoby, tak aby člověk fungoval fakt rigidně, aby ten dodržel nějaký coding standard, tak většinou si musí zvolit jenom jeden styl. Takže já věřím tomu, že spousta lidí se rozhodne to nepoužívat, aby prostě nemíchali dva různý styly, ale já si myslím, že to je docela pěkná věc, která zase je to dával takový syntaktický šuver, zejména u těch tříd, který skutečně budou používat, který budou jednoduchý a jenom budou vlastně zapisovat v konstruktoru do proměnných. Mimochodem je to věc, kterou můžete normálně už teďka používat třeba z NetDI a normálně to funguje. Tak. Já tu, jo, ještě jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit. To je poměrně zásadní záležitost, u které jsem úplně čuměl, jak hladce
prošla hlasováním na PHP, protože jde o fatální změnu toho, jak probíhá, jak fungují operátory porovnávání. A když máte jazyk, který existuje 20 let nebo 25 let asi, tak jako změnit, jak funguje operátor porovnávání, je něco, co bych fakt nevěřil, že projde. A asi mezi těmi lidmi, kteří prostě dneska hlasují o vývoji PHP, panuje taková nadšená nálada revoluční, že to odsouhlasili. A tím se vyřešilo starý známý trik, na který se asi spousta lidí mohlo spálit, že pokud máte nějaké validní hodnoty a nějakou hodnotu value, tak funkce isArray vás může strašně překvapit. Protože v PHP 8 to správně vrátí false, že ta nula není mezi těmi hodnotami. Ale v jakémkoliv PHP starším to vrátí true. A to je důvod, proč vždycky bylo používat, bylo potřeba používat tady ten parametr true, aby použilo se striktní chování. Co je zajímavé, tak v té osmičce už to vrátí false i v případě, že nepoužijete striktní porovnávání. Tady je taková tabulka vlastně, co se mění, co je před osmičkou, co je po osmičkou. Tady vidíte, že dochází k té změně, když nulu porovnáváte s něčím, co by se dalo přetypovat na nulu, ale zjevně to nedává smysl. Prostě tuhle tu chvíli to není nula. Jo? Porovnat řetězec nuly s nulou dává smysl, ale tohle to opravdu smysl nedává. A toto byla velká bolest. Zrovna to porovnání s tím prázdným řetězcem byla velká bolest, která mě hodně štvala na PHPčku. Takže toto je změna, která tam došlo. Tady vidíte ještě nějaký další přehled. Je úplně neuvěřitelný, že to prošlo. Mám sám fakt jako obrovskou radost. Vlastně, abych řekl pravdu, tak po verzi 8 těch věcí, které bych chtěl, aby PHPčko umělo, tak se jako výrazně zredukoval. A hlavně cítím, že ty ostatní věci jako prostě přijdou, jo? Věci jako generika a tak dále, že to je spíš jako otázka, když se vymyslí nějaká dobrá syntaxe a že to prostě přijde a bude to brzo. Čímž se dostáváme oslým můstkem k typům. Takže v těch typech, k těm změnám došlo, řeknu to jinak. My jsme do dneška, nebo dřív bylo úplně nutné používat PHP doc komentáře pro naprostou většinu typů. Jo? Protože PHPčko ve verzi 5 dokázalo pouze brát třídu nebo array, a to ještě jenom v případě parametrů, ale nešlo to pro návratovou hodnotu, nešlo to pro proměnné. Verze 7 přinesla možnost definovat typy téměř vlastně u všeho, ale neustále byla potřeba tady ty anotace zapisovat, protože se objevovaly situace, které jste prostě nepostihli tím nativním zápisem. Já mám pocit, že verze 8, pokud se nepletu, už dokáže nativně zapsat úplně všechno, co reálně potřebujete. Vlastně jediná věc, kde to zůstane, tak je, když popisujete nějakou složitější strukturu. Jo, takže nemůžu třeba zapsat, když budu chtít napsat třeba string array. Jo, pardon, string array. Což je složitější struktura, která v tuhle chvíli zapisovat nebude. Předpokládám, že PHP to bude řešit jiným způsobem, že prostě vzniknou nějaké typy, nebo se na to použije nějaký jiný mechanismus. Každopádně, kromě tohoto popisování složitějších struktur, máme dneska možnost definovat v podstatě všechno. Takže první věc, která nám chyběla, tak byly union typy. Tedy říct, že caption nabývá jednou z těchto možných hodnot. S tím se pojí určitý věci, určitý záležitosti, které bych tady zmínil. Jednak, my jsme od verze 7.1 měli možnost zapsat takzvaný nullable type. Jo. Nullable type je v podstatě obdoba, jak zapsat, že to je string nebo null, ale vznikla v době, kdy nebyly union typy, takže vznikla tahleta varianta. Pochopitelně, protože PHPčko úplně perfektně drží zpětnou kompatibilitu, tak tahleta varianta bude pořád fungovat. A je úplně ekvivalentní, jestli použijete tenhle ten zápis, je to fuk. Ale ve chvíli, kdy půjdete do širšího union typu, to znamená, budete chtít doplnit nějaký další typ, tak už musíte používat tady ten široký. Není možné tady prostě v tuhle tu chvíli doplnit ten otazník. Jo? Ten otazník je jenom zkratka.
Taky je pravda, že vlastně, možná člověk si to neuvědomuje úplně, ale takový trošičku jako junior typy už v PHPčku dřív existovaly. Určitě znáte typ iterable, který v podstatě znamená, že to je buď to array, nebo traversable. Jo? Takže to byla taková jako zkratka. Dokonce se dá svým způsobem i typ float považovat trošku za union, protože on akceptuje int float, ale přetypuje teda ten int na ten float. Teďka už můžete zapisovat typy jakkoliv, tyhle ty union typy. Jediný, co do toho nemůžete dávat, tak do toho nemůžete dát void, jo, což asi je logický. A ani typ mixed, který je taky nově vytvořený, ani typ, teda pardon, proto ani nemůžete udělat třeba void mixed, protože to by prostě absolutně nedávalo smysl takovýhle zápis dělat. Takže díky těm union typům si myslím, že velká část PHP dost anotací zmizne. Dalším případem je typ mixed. Typ mixed je v případě, že používáte parametr, tak typ mixed je výchozí. To znamená, pokud já tam nic neuvedu, tak je to chápáno jako mixed. K čemu má tedy uvedení typu mixed sloužit? No, protože není jasné, jestli ta absence toho typu znamená, že je to mixed, nebo prostě jenom chybí typebit. Tím, že já tady dám mixed, tak tím jasně řeknu, že typ je uveden a že to je doopravdy mixed, tedy že nejde o nedostatek kódu, ale je to skutečně myšleno jako mixed. V tom je jeho celkem jako důležitost. Zároveň vlastně potřeba říct, že mixed je opak void, jo, v návratové hodnotě. To znamená, mixed říká, že to může vrátit cokoliv, ale vlastně musí. Jo, musí to něco vrátit. Musí tam být return něco, když je tam mixed. Já nemůžu vynechat return, když je tam mixed. Zatímco, když je tam void, tak nesmím vracet žádnou hodnotu. Takže ten mixed má trošku jiný význam v případě, že to je návratová hodnota, než v případě toho, že to je parametr. Nicméně bylo by dobré, abyste mix používali fakt jako jenom ve chvíli, kdy opravdu přijímáte cokoliv. Jo. V případě, že je možnost třeba jako popsat, že to je třeba string int bool, to znamená, bude to skalar, ale nesmí to být null, tak je to lepší napsat takhle. Jo. Ten mix se hodí právě třeba v případě takových věcí jako dump a tak dále. Zajímavostí, jakou pikoškou, je typ false. Typ false existuje právě proto, že PHP se snaží skutečně nativními typy popsat úplně všechny situace, které vznikají. A znáte, že nativní funkce PHPčka se v případě neúspěchu vrací běžně false. A proto, aby to šlo skutečně zapsat, tak je tady ta možnost toho false. Důležitý je, že on funguje jenom v případě, že to je ten union type. Nedá se napsat false, jenom samotné, to by nedávalo smysl. A taky neexistuje žádný true. Jo, prostě existuje jenom varianta false. A ještě věc, která chyběla, tak je možnost zápisu static. Protože když byste mohli dát self, jo, ale self je trošku něco jiného. To říká, že to vrací item. A v případě, že já budu mít třídu, která bude item child, která bude dědit od toho item. A já tady nad tím item child zavolám set value, tak nad tom vrácenou hodnotou by mě potom už napovídal metody jenom z toho item. Ale takhle bude napovídat metody z toho item child, což je důležitý, jo, díky tomu, že tady dám ten static. Typ nerozlišuje, jestli to, co vracíte, je skutečně this, nebo je to jiný objekt, třeba kdybych dal clone this. Ale to není důležité, aby to typ rozlišil. V případě typu není důležitá identita toho objektu vráceného, ale skutečně jenom ten typ. Mimochodem, s tím ještě souvisí další věc, které se za chvilku dostanu, a to je kovariance, invariance. Tak, ještě tady mám jeden typ, a to je typ stringable. A jakákoliv třída, jakýkoliv objekt, který má metodu toString, tak automaticky, aniž byste to explicitně napsali, tak implementuje string stringable.
Ale klidně to můžete explicitně napsat. Jo? Tenhle ten zápis je úplně v pořádku, ale i když to tam napíšete, tak on ten string able implementuje. Díky tomu můžete jednoduše přijímat objekty, které mají tu string a zároveň řetězce vlastně pomocí tohoto union typu. Takže tam půjdou obě ty hodnoty. To je věc, kterou následuje potom i nete, takže třeba třída netutil z HTML nyní implementuje třídu nethtml stringable, kterou následně celá latte neescapeuje a tak dále. Takže myslím, že to následuje jako v tom názvu, že tam je to stringable. Latte taky má ten název stringable. A nakonec tady máme type variance a invariance. Tady musím říct, že ona vlastně až do verze 7.4 nefungovala, že teprve v verze 7.4 je od verze 7.4 to začalo fungovat tak, jak má. Takže když ten dám jenom příklad, jo, když například tady mám třídu A, která přijímá mixed a vrací mixed, tak ta invariance, kovariance vlastně funguje tak, nebo říká, že jestli potomek, jaký potomek může mít typy, jo, a vždycky platí, že ten potomek může přijímat z toho víc, protože si s tím poradí, ale zároveň toho může odesílat stejně nebo míň, protože třída, která ten objekt používá, tak neví, jestli je to nějaký potomek nebo tak. Ona myslí si, že pracuje s A, očekává nějaký chování. A tohle to teďka už funguje správně i s těmi novými typy, které jsou tady uvedeny, jako je mixed a tak dále. Správně funguje i v případě těch union typů. Takže pokud předek vrací string int, tak ten potomek to může klidně zúžit. Takže to, co funguje v 7.4 už dobře, tak v 8.4 funguje dobře i s těma všema novinkama. Tak, dostávám se k další věci, kterou nazvu opět Game Changer. A to jsou atributy. Tak. Ježišmarja, kolik už máme? 29 minut, ale už jdeme do finále a už brzo bude loučení. Atributy, úkolem atributů je vlastně přinést nativní cestu, jak zapisovat věci, kterým se až do dneška, řekněme, využívali, zneužívali PHP doc komentáře. V případě nete máme tady anotace cross origin, stařičká dobrá anotace persistent a samozřejmě anotace inject. Tyhle ty anotace dneska můžete nahradit nativním zápisem a ten nativní zápis vypadá takhle. Já tady rozkliknu to use. Takhle vypadá zápis těch atributů. Když to takhle dáme vedle sebe, tak jednak vidíte, že už tady v tuhletu chvíli, protože já tady mám nějaký EAPčko, tak on už mě dokáže tyhle ty věci napovídat, což je naprosto, naprosto úžasná věc. Takže není to tak, že jako v případě textové anotace ten formát je vždycky nejasný, musí to prostě podporovat nějaký plugin a tak dále. Tohle to je normálně systémová záležitost. Ten zápis, který tady máme, v podstatě je, jako kdybyste vytvářeli třídu, jako kdyby tady byl operátor new. Jo. To znamená, že tady napíšu název nějaké třídy, ten název třídy se řídí podle klauzuly use, takže vytvářím jakoby tuhle třídu. Já říkám zatím, jakoby dostaneme se k tomu. A tím pádem platí, že vlastně každý ten atribut, nebo ta anotace, používá jmenný prostor. Takže navzájem mezi různýma knihovnama se může používat stejná anotace, nedochází k problému. Vidíte, že anotaci můžeme přidávat nějaký parametry. Jo, úplně stejně, jako kdybych vytvářel prostě objekt. Ty anotace můžeme, nebo atributy můžeme dávat jak třídám, tak pro property, tak metodám, dokonce i jednotlivým parametrům a dokonce i třeba globálním konstantám, closurám a tak dále. V podstatě můžete poanotovat všechno, co má reflexy, tak můžete nějakým způsobem poanotovat. Pojďme trošku ještě tady mám ukázku, jo, použití tady třeba anotace inject. Rovnou říkám, že tohle to všechno už teďka v nete funguje. Jo? Je to, můžete už teďka v testovací verzi vyzkoušet si používání anotace inject, můžete používat tady tyhle anotace persistent. Vlastně dá se říct,
že tady ty atributy nahradí to, k čemu se zneužíval php.comentář. Po vydání PHP 8 dojde k tomu, že php.comentáři už ponesou pouze fakt ten dokumentační komentář. Tam už nic jiného nebude. Jo, vlastně jediný, co se tam ještě třeba používalo, tak byly anotace, které využíval například PHP Storm kvůli napovídání. A PHP Storm, já to tady ukážu, sám vydal sadu atributů, jestli to tady bude vidět, který můžete použít, jsou to atributy zase z jejich jmenného prostoru, který můžete použít právě pro lepší napovídání v tom PHP Stormu. Tak pomocí deprecated označit, že prvek je deprecated. Jo? Nemusíte k tomu zneužívat nic jiného. No return je prvek, nebo je nějaká funkce, po které už nebude následovat vykonávání kódu, která třeba exituje. Takže on vám, pokud za ní něco je, tak vám ubarví nebo označí ten kód, že se nevykoná a tak dále. Takže vlastně tady vzniká fakt jako systémový způsob, jak tyhle ty záležitosti zapisovat. Co je zajímavé na té syntaxi, takže ona vlastně ve verzích, které jsou starší než PHP 8, to vypadá jako normální komentář, takže se to vyignoruje. Takže vy můžete psát kód, který bude funkční ve starší verzi a zároveň používat tyhle ty anotace, což u některých knihoven může být docela pěkná vychytávka. Tak. Další věcí k té syntaxi bych chtěl uvést, že protože, jak jsem říkal, jo, že to je vlastně, jak když máte konstruktor, tak tam můžete klidně používat ty name argumenty. Takže i tahle ta syntax se dá zapisovat, což jako fakt vypadá velmi, velmi sexy. Navíc vám u toho bude napovídat editor a všimněte si, že to můžete taky rozdělit klidně do více řádků. Jo. Prostě tady to začíná, tady to končí. Taky v rámci této části může těch anotací být víc, takže můžete třeba u jedné proměny napsat takhle dvě anotace, nebo tímto způsobem je spojit, nebo obrácení, když máte třeba víc proměných, tak ta anotace potom platí pro všechny z nich. A tohle je příklad právě použití například u té closury, nebo v případě u přímo jednoho argumentu. Ty anotace se vyhodnocují během kompilace a můžete jako parametry používat jednoduché výrazy, které můžete používat třeba v konstantách nebo propertych. To jsou takové ty výrazy, které PHP už během kompilace vyhodnotí. Tak to jsou nějaký operátory základní sčítání, posuny, OR operátory. Můžete používat konstanty třeba. Jo? Nebo kombinovat tyhle ty všechny věci dohromady. Což zase dává jako velkou sílu tomu, jak to použít. Bohužel, jako jedna věc, kterou to neumí, ten zápis, tak používat něco, co by bylo jako vnořená anotace, vnořený atribut. To se tam zatím napsat nedá. Takže jsou situace, kdy úplně každou anotaci jako na atribut jednoduše nepřiděláte. Třeba tady v takovémhle případě, to myslím z doktríny, tak to bude vyžadovat trošku upravit to chování, aby tohle to šlo přepsat. Tak. A jak ty anotace fungují? Získáváte pomocí reflexe. Takže já, když si vytvořím nějakou třídu s nějakým atributem, tak prostě vytvořím reflexy a iteruju nad všemi atributy a zjistím jeho název. To bude to example, teda pardon, to bude to my attributes example, protože se tam bere celá ta klauzule use. Argument, to je pole všech argumentů, které tady jsou. A kdybych, je to pole, vrací to pole, všech těch tříd, a kdybych chtěl jenom určitý, jo? Kdybych chtěl třeba tady právě to example, tak tady uvedu example class a vrátím je to všechny, jenom ty anotace example. Tak, a teďka důležitá věc, tady ta třída, která představuje ten atribut, tak ona nemusí existovat. Bude to fungovat úplně normálně, když to budou neexistující třídy, takže můžete používat libovolné atributy, není nutné, aby v pozadí byla třída. Ale myslím si, že vždycky se ty třídy budou vytvářet z toho důvodu, že když ta třída existuje, tak může ten editor napovídat. Jo, protože přesně napovídá tu třídu. A ve chvíli, kdy ta třída neexistuje, tak vlastně přijde to o to napovídání. Včetně argumentů může napovídat. Takže já předpokládám, že třídy budou existovat vždycky. Existuje tady metoda new instance a tu třídu vytvoří a přidá jí vlastně tohleto jako konstruktor. Toto je jediná metoda, která ověřuje existenci té třídy.
v jiném případě ta třída existovat nemusí. Jak by vypadala taková třída? Tak se zkusme udělat třídu my attribute example, menu prostor my attributes, a je to úplně normální třída example, jo, je tady ten konstruktor, do kterého vstupují tady ty parametry, a jediné, co je potřeba udělat, tak je označit tímhletím jako atribut. Jo, takže to je globální atribut. Můžete dokonce ovlivnit, udělám to tímhletím způsobem, můžete ovlivnit, kde se ta anotace dá použít. Tímhletím řeknu, že může být používaná jako u třídy a může být použita u property, nikde jinde. Důležitý je, že tohle se nevyhodnocuje během parsování kódu, ale vyhodnocí se to až ve chvíli, kdy se vám to new instance. Takže hypoteticky se to třeba nemusí vyhodnotit nikdy jako špatné použití anotace. Tak a teďka už v rychlosti v PHP se objevilo několik nových funkcí, které přesně kopírují chování funkce netutil strings, jako je contains, stars, with and with. Hele, ono je vlastně s podivem, že se taková věc objevila v PHPčku tak pozdě, já to nechápu. Tohleto je totiž ten zápis, který se používal v případě, že se tu funkci neměli k dispozici. A to je ostudný, že člověk musel něco takového psát. Ale prostě jak ta verze 8 je skvělá, tak tohleto museli vyřešit, protože to by bylo jinak blbý. Zároveň je tady takový úzus, že v případě, že použití s prázdným řetězcem, tak to vrací true. Přesně tak to funguje i v nete. Takže ty funkce jsou fakt úplně totálně ekvivalentní k tomu, co vlastně dělalo do dneška strings. A pak se tady objevily ještě nějaké záležitosti, třeba že image create from JPEG a tak dále, což dřív vracelo resource, tak to vrací objekt GD image. Tahle třída, je to final class, která nemá žádné metody. Evidentně nejde o to, že by v tuto chvíli chtěli řešit tomu API, ale ten smysl, no to stejný dělá třeba rozhlání CURL, které nevrací resource, ale vrací prostě zase nějakou tuhle třídu. Prostě jde o to, že resource, což existuje v PHP od nějaké verze 2 nebo 3, a vzniklo to jenom kvůli tomu, že v PHP nebyly objekty a potřebovali si něčím emulovat, tak ty resource prostě končí. A resource postupně se nahradí objektama. Nekompatibilita v tom, že když zavoláte is resource tady na ten res, tak vám to vrátí false, no, protože je to objekt. Takže jde o to postupně to nahradit objekty. Ty objekty asi časem, nebo určitě časem získají nějaké API, ale teď jde o to se zbavit z toho resource. Z toho důvodu ani v tom union typeu nemůžete používat resource. Resource jako typ neexistuje a nikdy existovat nebude. Tak a poslední, já už jsem ve finále, asi byl jsem ještě jednu takovou věc navíc. A je to takový plugin do Composeru, který jsem spíchal včera večer. A vysvětlím jenom velmi stručně, o co jdem. Když zavoláte Composer Update, tak se vám zaktualizují všechny balíčky na ty nejnovější podle toho, jaký máte zadaný omezení v Composer JSON. To znamená jednak, jakou tam máte danou verzi PHP a hlavně, jaký tam máte danou jako maximální verzi. Takže v případě, že tam máte nastaveno třeba šipečka 1.4, tak to zaktualizuje třeba na 1.9, ale nikdy na 2. A mně chyběl nástroj, který by udělal něco trošku jiného, který by v tom Composer JSON, v tom souboru, zaktualizoval ty čísla verzí na aktuální. To znamená, aby následný Composer Update skutečně dokázal zaktualizovat balíčka nejnovější. Díky tomu lze například jednoduše zaktualizovat v projektu Nete, protože vy samozřejmě byste mohli u všech balíčků Nete změnit třeba z verze 2 šipečka 2.0 na šipečka 3.0, ale pochopitelně, protože ne všechny balíky se vyjí stejnou rychlostí, tak některé balíky třeba nemají ještě verzi 3.0 a některé balíky můžou mít verzi 4.0 už, jo, protože ve chvíli, kdy používáte semantické verzování, tak logicky balík, který se vyvíjí rychleji, tak dostane rychleji vyšší verze než balík, který v podstatě už se nevyvíjí. Jo. Třeba takový robot loader je věc, která už se prostě několik let nevyvíjí, protože je hotová. A nemá smysl, aby on získal verzi 3, 4, 5 a tak dále, jenom kvůli tomu, že nějaká jiná knihovna v balíku získala nové verze. Nedává to logický smysl. Otázka byla, jak tedy zaktualizovat všechno na tu aktuální verzi Nete.
Já jsem nad tím přemýšlel, že by mohlo existovat jako nete třeba 2020, nebo že by se používalo rok, ale to se nedá úplně skloubit s tím kompouzerem. Proto existuje kompouzer Frontline, který si prostě jednoduše nainstalujete a když napíšete kompouzer Frontline, nebo když označíte, že chcete jenom netem, jo, takže kompouzer Frontline, nete, hvězdička, ono to tady asi není moc vidět, když dáte kompouzer Frontline, nete, nebo jenom nete, tak vám to nenainstaluje nic, ale jenom přímo v tom Composer JSON to zaktualizuje všechny balíčky na tu nejnovější verzi. Říkám, je to úplně čerstvá záležitost, tak budu rád, když to vyzkoušíte a dát mi k tomu nějaký feedback, abych se nejdřív mohl vydat verzi 1. Uf, tak to bylo asi všechno. To bylo asi všechno. Já jsem v podstatě... Jo, ještě jsem nezmínil důležitou věc, že PHP je JIT, ale to si nechám až do toho článku. Takže už asi všechno. Tak já se tady někde přepnu na vás. Tak já zase poděkuju sponzorům, takže díky Pecka Design, Kreativní laboratoře a Gryfartu. A pojďme na otázky, protože jich je tady kupa. Nevíš, jaký je na tom rozdíl výkonu proti 7 verzi 7 a teďka ta osmička? Hele, já si myslím, že moc ne. Nebo respektive takhle, ten je tam ten JIT a ten JIT, když jsem to zkoušel, zapne se hrozně jednoduše. Je to součástí obchůdy cache, jednoduše to zapnete, funguje to fakt dobře a dokáže to zrychlit. Třeba takový jako matematický operace, nebo když rychle, když počítáte v řadě čísel něco porovnáváte a tak, je tam klíčový, aby při těch operacích používaly se stejný typy. Jo? Jako v okamžiku, kdy tam dochází k nějakému přetypování nebo nějaký porovnání s dvěma rovnítkama a tak dále, tak je to hrozně pomalý, nebo respektive nezískáte žádnou výhodu. Ale v okamžiku, kdy pracujete striktně typově, což je dneska prakticky velmi běžný, tak to dokáže fakt jako zajímavě zrychlit, ale u běžný WordPressové stránky tam jako zásadnější zrychlení nebude. Ale řekněme to, říct si takto, jo, používat v PHPčku fraktály, Fibonacciho čísla a tak dále, nebyl úplně dobrý nápad, protože to stejně napsáno v JavaScriptu. Bylo třeba, já jsem zkoušel, myslím, ve verzi 5, pardon, mě zaskočilo. No, já jsem teďka zaskočený. Vy jste mě zaskočili. Ve verzi 5 to, ten JavaScript byl třeba 60x rychlejší. Potom přišla sedmička, která to posunula zase někam jinam. A potom přichází JIT, jejde, který to jakoby trošku srovnává. Ale myslím, že ta osmička, jako její smysl není v tom, v té rychlosti. To byla smysl sedmičky. Jejde, já to musím zapít. Jasně. Teďka jednoduchá otázka, co používáš za font v IDčku? Hele, mohli jste si všimnout, já jsem si ten font nainstaloval před 3 dny a je to, měl by to být ten nativní font, já to tady radši pro jistotu ukážu. Font. Jo, byl to tam být ten JetBrains Mono a zkusil jsem tam dát právě takový ty jak oni tomu říkají, že když žádné tři rovnítka. Ligatury. Ligatury. Protože ono to vypadá pěkně, ale vždycky jsem si říkal, že mě to bude strašně štvát, jo. A mám to 2 dny a je to vlastně cool, jako baví mě to. Já používám Firacode, tam ty ligatory mám taky. Je to ano, super. To je taky dobrý, no. To je taky dobrý. Potom tady je otázka, fungují u anotací i namespace aliasy? Já se přiznám, že nevím, co to je namespace alias. Myšleno jsou ty atributy, ano. Jak jsem to běžel strašně rychle, tak je jasný, že spousta věcí asi uletěla, ustřela. Je to přesně tak, jo, přesně tady to persistent, ale tady to use, je to úplně stejné, jako kdy to byla třída.
Jo, prostě, i když já prokliknu to persistent, tak by se mě to mělo označit tady za předpokladu, že by to byl vadní kód, jo, což tady ty dema všechny dohromady úplně nejsou. Jo, ale prostě je to skutečně tak, že ta anotace, tím, že tady použil to use, vlastně je tady jeden taková zajímavost. Jo. Třeba Nete se musel udělat kvůli těm anotacím takovou výjimku do coding style, coding standard, protože tam platí, že každá třída musí mít ve svém názvu obecnost i tu speciálnost. To znamená, pokud je třída, která se jmenuje, pokud má udělat třídu homepage, tak nikde není jasný, co to homepage je, jestli to model nebo co to je, ale musí to být homepage presenter. Jo? Protože ta obecnost je tam strašně důležitá. A vlastně tady tyhle ty třídy, které reprezentují anotace, jsou trošku výjimka, protože ta třída se jmenuje jenom persistent. Jo, a ona se jmenuje persistent attribut. Protože jediné její použití je právě tady. A tady to, že to atribut je jasné. Kvůli tomu tam nemusím psát to atribut. Takže ano, jsou to opravdu třídy a je to vlastně, funguje to jako třídy a díky tomu to i potom napovídá, jo, že je, já tady začnu psát, já tady teďka nemám ty anotace nedefinované, možná v jiném příkladu, tady mám atribut example, takže já kdybych tenhle smazal a teďka tady začal psát tu anotaci, napíšu example, no, tak by mělo dojít k tomu, že se stane to, jak když použijete třídu, to znamená napíše se example, a tady se vygeneruje ta anotace use. Takže přesně tak to funguje. Používám tady nejnovější EAP, takže to tam, tyhle ty věci už tam teďka fungují. Super, to je perfektní, už se na to těším. Ono vlastně, jako vy si můžete říct, no jo, ale nám dřív fungovaly anotace persistent a anotace inject bez toho, že by ten člověk musel dávat ty use. Jasně, ale berte to tak, že stejně dřív nebo později všichni přijdeme ty atributy a budeme vzpomínat jako na nějaký takový relikt minulosti, kdy se používali PHP z komentáře. Takže bych vůbec neuvažoval nad tím, co je lepší a prostě to bral jako fakt, že prostě tohle to je nová budoucnost. Tak ono tady je blbý na tom, že to nejde prokliknout, takže vlastně reálně člověk neví, co to je, pokud teda si předtím nepřečetl dokumentaci, že jo, tady u toho ano, ano. Zavináč persistent. Tady to prokliknout jde. Což je super, protože pak vidím, že to odkazuje někam do nete a už vím, kam mám koukat. Takže pro někoho, kdo ten kód nezná, to musí být mnohem lepší. Určitě. Pak je tu otázka. Bude udělátko na nahrazení PHP doku za union typy? No, já jsem, musím říct, že jsem teďka googlil a zjistil jsem, že rektor už to 4 měsíce umí. Takže už je. Abych řekl pravdu, tak jsem, já nejsem těch otázek. Jo, ty to máš jinde, to je, jo, jasně, ty otázky jsou v té aplikaci. A můžeš mě to prosím říct ještě jednou, já si tím nerozumím. Jo, fungují, pardon, teďka to tady zmizelo. Jo, jestli bude nějaké nahrazovátko na union typy. Automatický nahrazovátko, že by se to zmigrovalo. Ten coding standard, to je ten, jak se to jmenuje, já si nebudu vzpomenout, to PS sniffer, code sniffer. Code sniffer asi? Takže no tak já předpokládám, že ten že buď to už má, nebo to mít bude. OK. Jo, říkám, jsem si říkal, Google je tady a rektor má nejenom tady toto, ale má i ty atributy a všechno možný. Určitě se na to mrkněte. Další otázka. Jak se jako open source vývojář stavíš k tomu, že název parametru je najednou součástí veřejného API a jakkoliv přejmenování může být BC break. Tak vlastně to si říkal, nevím, co ještě k tomu rozšířit. Je to takový, že v podstatě, když píšeš metodu, tak uvažuješ nad názvem metody a parametry trošku jako neřešíš. No. Teďka budeš řešit obojí. Já to vnímám ještě takhle, jo. V případě, že mám prostě metodu nějakou, tady někde napíšu, jo, udělám nějakou funkci, která bude dostanu řetězec, start, jo, nebo len, nebo něco takového. Tak v tuhletu chvíli
když já tohle to potom přijmenu na, na len, takhle, tak si můžu být téměř úplně jistý, že nikdo to jako pojmenovaný parametr nepoužil. Ale a klidně to přijmenu dělat, nebo udělat s tom se teda nebo něco takového. Ale ve chvíli, kdy to bude prostě přesně, jak jsem tady měl ten, jak jsem tady měl tohleto, set cookie, tak tady naopak musím počítat s tím, že se to bude používat. Proto jsem taky se ohlídal, jestli to same site je všude psáno jako stejně nebo ne, aby prostě tohle to bylo sjednoceno, abych nezavlekl třeba nějaký nejednotný psaní do budoucna. Tak jo, a poslední otázka, která tu je. Neuvažoval jsi do Nete zařadit vlastní kolekce? Něco jako Ramsey Collection nebo Dušan Kasan, Lomeno Knepsek? No, jako velcí pamětníci by mohli si pamatovat, že Nete vlastní kolekce byly. A vlastně já jsem dal pryč z toho důvodu, že jsem se na to nechtěl jako soustředit, nechtěl jsem vyvíjet kolekce. No. Když už taková věc existuje, tak proč, nebo tehdy neexistovala, jo, ale zvlášť pokud to existuje, tak si myslím, že není potřeba to duplikovat. Pravda. Nenapadá, co bych to udělal lepší. Jakože pravda, že jaký by to mělo přidanou hodnotu, když už to vlastně existuje, že jo? Tam integrace s ničím dalším vlastně není, to je taková soběstačná jednotka. Dobře. Chci tu energii věnovat do něčeho jiného.